Jedna, start. Tak fanděte. Přišli jste určitě fandit. Přišli jste se bavit, tak to dejte najevo. Zvolili novou taktiku. Nechali si větší mezery. Vidíte to? První zkouška byla zkouška. A teď to ty naši hasiči. Už si řekli, že ví jak na to. Ono se v těch jedních dřevákách asi docela po těch chodí, ale... Dobrý. Zvládaj. Zatím je to, zatleskejte a ví, že jim fandíme. Tak tohle to bylo pro polavení diváků. To sami nechtěli. Ano, prvního máme v cíli. Výborně, jeden sobtík dorazil. Druhej, ten si řekl, že to doběhne. 40 metrů. 2,5 cm. 2-3 kroky. Zvedá se. Spadla dřevěná bota z nohy. Ale zvládne to. Do cíle dojdou. Jsou tam všichni tři? Máme je v cíli. Super, perfektní. Zatleskáme.